To na rande, já jsem včera. Otočili, jo. Ti nastavuje, aby se měl nafotit. No, vždycky natočí, aby byly oba v záběru. Filmový herci. No, hoďka, Máchal se natočil. No, tyhle, pojď si. Nabídl, galantně. No. Jsem dostal tam, no. To je úžasný. Že tady počuraní málem. Co ti dělají z toho Kostyo? To je úžasný. Máš to mít v záznamu, tyhle. Osobní. Jak se přetahovají. Máchal dostal to, pátek kostičku, víš? No. Takovou na zuby, ne? Jakož výkací. Tak teďka hrajou. Hele, ta dostává furt, ne, já jí furt něco kupuju. A ona jde, debil. A jak toho jako já...